V současné době mohou řidiči hybridních vozů a elektromobilů parkovat jen za 100 korun ročně ve všech zónách na území Prahy. Magistrát plánuje majitele aut s těmito alternativními pohony ještě více podpořit. My si myslíme, že je potřeba nějaká ucelená koncepce, je to právě i vznik parkovacích míst dalších třeba vyhrazených pouze pro tuto možnost aut. Vedle toho samozřejmě jsou to i cyklistická elektromobily, elektrokola a další. Podle odborníků je potřeba nejprve vybudovat infrastrukturu kvalitních a rychlých dobíjecích stanic. Jinak není šance, že by se elektromobily více využívaly. A vím, jak velmi obtížné je nabíjet to auto, protože z normální zásuvky to nabíjete třeba celou noc a je tady v Praze docela obtížné například nechat venku tu zásuvku. Zájem energetických společností postavit dobíjecí stanici je poměrně velký. Vedení magistrátu proto počítá s minimálními náklady na jejich výstavbu. Vidíme, že firmy jako Pražská energetika či další energetické firmy jsou připraveny sami do toho zainvestovat. Obdobně jako třeba právě benzínové stanice vlastně nefinancuje veřejný sektor, ale soukromníci. Takže umím si představit, že když uděláme právě zázemí pro tento styl dopravy, tak soukromí investoři jsou schopni zaplatit značnou část na infrastruktury. Součástí koncepce by měla být i podpora a vytvoření technického zázemí pro dopravní prostředky na vodíkový pohon. A případ právě třeba vodíkových automobilů, které už byly představeny v Praze v minulých měsících, aby třeba i ty dobíjecí stanice začaly vznikat zavčas. To znamená, abychom podobně jako u těch elektromobilů nestratili několik let, ale zavčas ta infrastruktura vznikala. V tuto chvíli vedení magistrátu plánuje projednat koncepci se všemi městskými částmi do konce září. K jejímu schválení by mohlo dojít v první polovině příštího roku. David Vilček, Televize Praha.